3000 korun za 10 minut vaší práce. V tomhle videu si ukážeme, jak na to a jak já jsem podobným způsobem získal v posledních 3 letech více než 15 000 korun. Princip, jak můžete velmi snadno získat poměrně pěkné peníze, je v tom, když začnete využívat motivačních bonusů různých institucí, nejčastěji bank. Některé banky, právě aby získali svého klienta, tak na začátku nabídnou tomu novému klientovi velmi zajímavé podmínky. Někdy jsou to třeba zajímavé úvěry, ale některé banky vám vyloženě dají v podstatě peníze na ruku pouze za to, že si během 10 minut u nich založíte účet. A nejlepší ze všech nabídek nabízí častokrát Raiffeisen Bank, která právě i teď nabízí celé 3000 korun jenom za to, že si u nich založíte účet a potom v následujícím půl roce budete každý měsíc alespoň 10krát platit kartou, kdy postupně získáte vždycky 500 korun každý měsíc, tedy během půl roku celé 3000. Stačí, abyste šli dolů do popisku videa, tam klikli na můj odkaz, který když použijete, tak mě tím zároveň podpoříte, za to díky, a projdete tím zakládacím procesem. Je to velmi jednoduché, někteří to zvládnou za 5 minut, pokud jste trošku pomalejší, tak vám to možná zabere těch 10 minut, ale každopádně potom už jenom ten účet u nich používáte běžně, tak jak jste zvyklí používat svůj klasický účet a postupně dostanete všechny ty bonusy. Kromě toho, že vám Raiffka dá ty 3000 korun za založení účtu, tak má taky podle mě nejlepší podmínky na předschválené úvěry na trhu. Nyní se můžete dostat až na 1,2 milionu za 4,8% ročně. Možná si říkáte, na co by vám byly nějaké předschválené limity a proč byste se měli zajímat o nějaký úvěr. Popíšu vám svůj příběh z roku 2020. Byl jsem tehdy student, akcie byly hodně vysoko, jenomže potom přišel covid. Akcie spadly na polovinu, některé akcie spadly i níže a já jsem všechno měl v akcích. Celé moje akciové portfolio zaznamenalo zhruba 50% ztrátu. A já jsem si tenkrát říkal, sakra, tyhle super levné akcie, kdybych tak mohl koupit. Ale neměl jsem žádný cash. Ovšem, Raiffka mě nabídla právě tehdy předschválený limit na 600 tisíc a přestože jsem byl student a jen kdyby mi nepůjčili, tak pouze na základě obratu na účtu jsem si tehdy půjčil 600 tisíc korun od Raiffky, ty jsem zainvestoval do akcí a díky tomu jsem celé svoje akciové portfolio více než zdvojnásobil za 12 měsíců, přestože jsem tam zažil ten 50% propad. Ať už vás zaujaly 3000 korun nebo skvělé podmínky na předschválených úvěrech, tak běžte dolů do popisku videa, klikněte tam na můj odkaz a nenechte si tuto nabídku jít.